Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska hraju Hardcore Minecraft. Tak jdeme na to. Tak, z toho já jsem fakt dlouho nenatáčel, protože... A teď jsem ještě k tomu nemocný, takže se s ním hrozně divně. Firorka se mnou nebude natáčet už asi. Takže budu natáčet sám takhle videa možná. A to budu dát stíhat. Tak, vidíme stromy. Tak mám to. Dělám si crafting table, sticky, tak. A dělám si normální věci. Já se půjdu natočit nějaký kámen. Já moc nemám hrát Minecraft, takže umím nejlíp, ale moc nehrál, už jsem ho docela dlouho nehrál. To asi bude stačit prozatím. Se potřebuji někde dál pak postavit nějakou baseku nebo něco. Můžete mi, nejdřív si tady udělám nějakou začátečnickou, ale pak mi můžete napsat jakou. Můžete mi napsat na e-mail, tady můžete se možná můžete napsat, jak bude vypadat. Šestí se healuje, že jsem se nezapnul takový, že se nehealuje. To jsou struktury, taková ta věc, že... Aha, já neříkám se, že to bylo Thornstream. To je docela dobrý, ale... To je dost dobrý. To je se dá udělat i portál. Sakra. Prasátka, vy musíte zavřít. Je mi líto. Je mi líto, prase. Skrájeme. Tak, mám to. Slívka. Je mi líto, ale to taky musí začít. Ovca, to potřebuju nejvíc. Tak, pohoda. Mám jednu vlnu. Kdybych našel nějaký stringy, ty pavučené, tak bych si mohl udělat další, ale já si to budu vyčítat. O, tady jich je docela dost. Tak, menu. Už si tady si dělám. Získám ještě jednu. Dýně, to by se mohlo staré to, takže nějaký slunečnice. Dýně se taky vemu, ale to se hodí, jak se mohl vypěstovat potom. Tolik jich asi stačí ještě jedno, tak mám to. To je velká kejvka, ale já nepůjdu do kejvky, protože jednou mě někdo hitne a chcípnu, to už vidím. Mám pár ovcí, či krávy. Pět kůže, to je docela dobrý.
Sugarcane, to se mi všechno hodí. Tak to je skvělý. Já pak zkusím trošku najít něco lepšího, to vypadá jak reálná země, tady trošku. Třeba žena, to docela. Jsem dlouho neviděl. Tohle Protection 2, to se taky mám už docela dost brnění. Tady by šel i portál docela. Ještě jeden. Takže tohle, kde bych vytěžil, takhle. Tady ten taky, tady ty rohy bych vytěžil a dal tam obsidian, to by šlo. Ještě by to šlo takhle celý tyhle vytěžit. Dá to sem na tuhle stranu. Všechny tyhle ty bloky. Ale tady asi nebudu bydlet, no. Takže to stejně k ničemu. Už se stmívá, abych se měl udělat rychle postel, no. Dobrý. Stihl jsem to. Jsem si myslel, že to nestihnu, jako, kdybych to nestihl, jako asi chcípal, no. Takže já jsem fakt špatný v Minecraftu, jako fakt. Já myslím, že tady jako jsem všude, ale no, takhle se na. Tady je pěkný koupeček. A jestli můj bratr někdy se rozhodne zahrát se mnou Minecraft, tak on má takový dobrý server, tam už mám dům, netheriteový brnění a všechno, takže když mě nechá si zahrát na tom serveru, tak budu moc natočit z tohohle, no. Tady by to byl pěkný dům, jsem tam udělal fakt. Tak počkat, kde bych to měl dělat? Kde to nic? No tak tady, no. Tady. A dělám si tady plošinku. Tady to, budem pěkný, vždycky dělám důmy. Tady docela sekvět, doufám, že jsem dobře slyšet. Tak tady já jsem vidím, že to jako na ničím. Takhle hlína, protože nemám moc dřeva, takže asi tohle bude konec. Já nemůžu vůbec stavět. Tohle asi bude konec videa. Jestli se vám líbilo, dejte like, odběr a komentujte, co bych tady měl udělat. Takže asi čau.